Nazdar lidi, vítám vás, já Aimee a se mnou je tady. Remy. Tak, a my jsme si založili tento nový kanál, protože my jsme chtěli začít něco natáčet. Sice už máme jeden kanál Ucha Brothers, ale tady ještě s kamarádem udělám další kanál, protože toto bude rozhodně něco jiného než let's playování. Že ano, Remy? No jistě. Prostě tady nebudou let's playe. Jak už jste si mohli všimnout, tak první video bylo intro. To Což jsem vytvořil tady Aimee. Aimee. Já jsem to intro dělal asi 25 minut v Camtasii. Co budeme natáčet, to ještě teda nevím, jak už jsem říkal. A teď se vás ještě zeptám, má být i outro? Jestli ano, tak to napište do komentářů, nebo kamkoliv. Já bych řekl zatím, že outro není tak potřebný, ale intro prostě musí uvést ten celý díl. Takže mně to přijde takový celkem hlavní. No taky, no. Ještě ti leží něco na srdci? Myslím, že ne. Doufám, že se našim divákům bude všechna naše videa líbit a tím bych to asi ukončil. No, jo, asi jo. Tak zatím zdar.